5 věcí, které bys měl vědět o danění kryptoměn. Příjmy z kryptoměn daníš 15% sazbou daně z příjmu. Když si ale vyděláš víc než 48 násobek průměrné mzdy, platíš z částky nad limit daň 23%. V případě, že jsi kryptoměnu koupil a jen ji držíš, nic nedaníš, i kdyby její cena vystřelila na několik násobek. Kryptoměnu daníš až ve chvíli, kdy ji za něco směníš. Vyměníš bitcoin za koruny, daníš. Vyměníš bitcoin za ethereum, daníš. Vyměníš bitcoin za auto, taky daníš. Pokud kryptoměny těžíš, o zdanitelný příjem nejde. Daníš, až když je prodáš nebo směníš. A také bys měl vědět, že v případě nakládání s kryptoměnami neplatí žádné osvobození, jako je to v případě akcií nebo nemovitostí. Ty follow pro další tipy.